nejsme místo nich. Ne, vůbec ne. Brácha si to zaslouží. Tak prostě pojedeme jindy, no. Jo, to pojedem. A zaplatím to celý já. Jo? Co dneska, zvládneš to tady sám? Jo, já myslím, že jo. Přes obědy tu bude Martin a večer moc lidí nečeká, takže pohoda. Ale já ti můžu přijít pomoct, jestli chceš. Tak jo, to budu rád. A děkuju. Pa. Čau. Taky to má svoje kouzlo. Snídat jednou za čas práci, veď? Nevím. Když to srovnám s tím, co umíš vykouzlit ty. Co to slyším? Něco nevyhovuje? Ty máš uši jako netopír. Tak když jde o jídlo, tak slyším všechno. Nějaký problém? Ne? Je to moc dobrý. Tak děkuju. Příště to můžeš říct bez vyzvání. Co si dáš? Bagetku. Jo. Řekl jsem to schválně, já jsem jenom zkoušel, jestli seš pořád ve střehu, víš? Hele, Adame, čus. Ta Spartička dneska, co? Jako, Co s ní? tak hraje, ne? Tak No. jak myslíš, že to dopadne? Já nevím, proč myslíš, že vím, jak to dopadne. Tak já se ptám všech, tak je to důležitý zápas, že jo? Mě teda ne. Napomádovaný primadony se honějí za kulatým nesmyslem. To mě by spíš zajímalo, jaký počasí bude o víkendu. Kámoši mě